Zdravím přátelé. Vítám vás u mého dalšího videa, ve kterém bych vám rád něco pověděl o bizarních místech ve vesmíru. Také bych vás rád poprosil o like, subscribe, zvoneček a případné komentáře s vašimi postřehy. Děkuji moc. Ve vesmíru existuje spousta neobyčejných míst, které přesahují v mnohem lidskou fantazii. A s tím, jak technologie postupuje neustále dopředu, se nám ty místa daří objevovat. Planeta Korot 7b je velmi pozoruhodný svět. Jedná se o kamennou planetu vzdálenou od Země 490 světelných let. Obíhá okolo oranžového trpaslíka a má jednu zvláštnost. Ukazuje své hvězdě jenom jednu polokouli, což znamená, že na jedné půlce planety je konstantní noc a na druhé půlce zase konstantní den také kolem své hvězdy obíhá natolik blízko, že ji oběhne za neuvěřitelných 20 hodin. Kvůli tak malé vzdálenosti planety od hvězdy je na osvětelné polokouli extrémní teplota, která dosahuje až 2800 stupňů Celsia. To stačí k tomu, aby se odpařily i skály. Profesor Bruce Fegley uvádí, cituj, jedinou atmosféru, kterou toto těleso má, Tvoří páry stoupající z rozstaveny křemičitanů v lávovém jezeře či oceánu. Konec citace. Na druhé části planety je věčná tma a chladno. Odhaduje se, že tam panují teploty okolo minus 220 220C a pokud pronikne z této polokoule studená fronta na osvětlenou část, tak začne pršet. Ale místo dešťových kapek vznikají kamenné oblaka a začnou z nich pršet kameny. Vědci byli velmi překvapeni z výsledků transmisní spektroskopie exoplanety GE 1214b, jelikož zjistili, že se jedná o ryze vodní svět. Také u ní prokázali atmosféru, která je nasycena vodními parami. Teplota na povrchu je okolo 200 stupňů C a jelikož na planetě je vyšší tlak než na Zemi, tak nedochází k vypařování už při 100 C. Někteří vědci se domnívají, že na planetě může voda existovat v jiných exotických skupenství, které na Zemi nemáme. Hodně se hovoří o I7, což by měla být krystalická forma vody, která vzniká při 20 krát větším tlaku, než je na Zemi. Vedou se diskuse, jestli na planetě existuje podvodní život. Teoreticky je to možné, jelikož planeta se nachází v obyvatelné zóně, ale také na ní panuje extrémně vysoká teplota. Astrobiologové ale namítají, že život na vzdálených planetách mohl vzniknout na jiných základech, než na kterých vznikl na Zemi. Skvělá zpráva pro všechny milovníky Star Wars. Planety se dvěma slunci jako Tatooine existují. A přesně takovou planetou je Kepler 16b, která obíhá dvojhvězdu Kepler 16. Jedná se o první potvrzený a jednoznačný případ planety obíhající dvě hvězdy. Bylo zjištěno, že každá z hvězd má jinou jasnost takže na planetě, která je z kamení a plynu, se střídají různá roční období, v závislosti na tom, která hvězda je zrovna blíže. Není to vtip: ve vzdálenosti 40 světelných let od Země objevili astronomové diamantovou planetu, která svou hvězdu obíhá tak rychle, že jeden tamní rok tam trvá jenom 18 hodin. Pojmenovali ji 55 Kengri-e je dvakrát větší než Země a její povrchová teplota dosahuje až 1648 stupňů Celsia. Povrch planety je pokrytý s největší pravděpodobností grafitem a diamantem. Odhaduje se, že by diamant mohl tvořit až jednu třetinu planety. Přátelé, děkuji vám za pozornost, mějte se hezky a nazhledanou u dalšího videa.